McLaren mám totiž ještě se základním motorem, já tam nemám ten upravovaný. Jako třikrát nás reprezentu, no, what the fuck? To je, aby jsme ukázali těm ajíčkům toho největšího retarda. Aby se nelekli, víš co? Ale no. Nechcete je do hajzlu? Já nevím, o co vám jde, ty vole, ale... Jako se pa, co to děláš s tím majíčkem? Já vidím, že se, že když za... Pičo!